Привет. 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 Говоришь по-русски? Говорит по-русски. Говорит по-русски. А говоришь чешски? Ja mluvím. Я вам млuvím. Mluvíš česky. Dobro. Ja nebudem sa pretvárať, som zo Slovenska. No, ja No, viem. ja Hej! Hej! To bol len taký malý testík. Ale ty podporuješ Rusko, vieš? Čekáš na Rusko. Čekáš na Rusko. Nie, ja nečakám na Rusko. Ja nie som ako Fico. Bacha na to. Jo, Pretože sorry. som Slovák, sorry, som mal tak ja na som- Fica. Ja sa omluvám. Ja sa omluvám. Pôjde. A ty si odkud? Ukrajina, Charkov. Ukrajina, Charkov. Ty si Ukrajina? Jo. Jo. Jo, super. A môžem mať jednu takú detailnejšiu otázku? Keďže si Jo. Ukrajinec. Jo. Žiješ v Čechách? Pracuješ? Jo. Jo. Môžem mať takú detailnejšiu otázku? Jo, určite. Jo, určite. Hele, ja nie som proti vám. Nič akoby... nemám nič proti Ukrajincom. U nás vo firme sú Ukrajinci, sme kamaráti, hej. Akurát, aký máš názor na Ukrajinu teraz? Čo sa týka akoby tej války, čo tam nastala, čo sa týka vášho prezidenta. Ja proste... No, že každý člověk na místě našeho prezidenta dělal to sami. Co on. Takže A ako že ty si... když chceš mluvit kolem toho korupce nebo něco takového, tak nic s tím neuděláš. Prostě válka probíhá, když nebudete podporovat, tak bude válka u vás. Čiže pokiaľ by akoby Európska únia nepodporuje Ukrajinu, tak válka vás tam dostihne? Ještě jedno, prosím. Pokiaľ by Európska únia nedotovala, čo sa týka zbraní, peňazí, nejakej akoby zdravotnej pomoci Ukrajinu, tak akoby Rusko pokročí ďalej akoby na fronte? No 1,000,000%. Když my ustupím tu část, abyž byl mír, jak myslíš, možná ty, tak ten fronta prostě posune a Rusak bude posouvat se dál určitě, 100%. No dá. No, On se nezastaví ani jeden den. On bude hned posouvat dál. A ešte zeptám sa, proč váš prezident Zelenský, jak se dostal k moci? Je to bývalý herec? Komik? No, udělal dobrý seriál a ho podporovala celá Ukrajina. Aby vládol pre vás, pre Ukrajinu. Jak se dostal taký herec k moci? No, protože byly volby. Normální volby. On tam vyhrál. Dobre, a prečo ten váš prezident má zahraničné účty, na ktoré Európska únia, keď pošle na Ukrajinu peniaze, tak on z tých peňazí si dáva na tie zahraničné účty. Proč? To není pravda. To je pravda. No, tak když když tak pobavím, tak ničemu nedojdeme. Ale proč si to ty myslíš, že to nie je pravda? Protože to není pravda. Protože on málo spí, on jezdí do Ameriky, Anglie, každodenně něco dělá. A peníze on má. A ty taky. A že on má účty, to myslíš ty. Nie, ja nemyslím, ja mám na to pravdivé dôkazy. No, on byl milionér v dolaru předtím, jak byl prezidentem. Kdyby šlo o peníze, tak on by prostě byl biznesmanem. Nebyl. Ani nebude. No, Promiň, ja sa o tom baviť nebudu.
ale akoby chcem akoby na tú pravú nôtu naraziť, hej? Že akoby Zelenský, váš prezident, pôvodom bol herec. Byl herec. Putin byl taxist. Taxik. Nie taxík. A затем был в тех службе безопасности, але неjdřív byl taxikem v Moskvě. Dá. To ako viem. Začínal taxikem. To, dá. Ale pak se stal hercem. A co je špatného? No jako neexistuje profesie, nějaký diplomat nebo něco. Hlavně, že byl prezident hodný člověk, to je základ jediné. A když on umí udělat peníze, to není problém. Hele, kámo, ja poviem jednu vec. Ja som Slovák. Srdcom aj národom. Radšej budem podporovať Rusko ako tú vašu skurvenú fašistickú Ukrajinu. Aby vás pojebalo. No,